Čau lidi, tam do dnešního videa a dnešním videu máme tady ten úplně tragický tým. A dneska se ho pomocí pár peků nebo pár prostě věcí se ho pokusíme vylepšit. Takže, jo, se ho vylepšíme. První reward, ale se vezmeme tohle. To bude ta verze, no, dobrý. Náš první hráč našeho týmu. Argentina, golman, Marseille, konečně nějaký lepší golman, než jsme měli určitě. Rulli, ten půjde asi rovnou do základu našeho A týmu, ho musíme vylepšit, protože tam máme teď jinýho. Takže, Rulli, to je do brány. To je pozice, který jsem se bál nejvíc, že jich vůbec se nahradíme. Jdeme na další pack. Ten 100 až 109 free pack, který jsem dostal zadarmo za nějaký splněný úkol. Tak. A ani ne animace. Stoper. Šutalo. Máme si Šutala do týmu. Tak tady. Na Beckhama ne. Rating. Šutala. A samozřejmě si na konci zadáme nájezdy proti sobě, proti tomu druhému týmu. Tady bychom měli mít nějaký pack, jestli se nemýlim. A budeme se moc nějaký otevřít. Jo, otevřeme si ten, protože tady nám taky něco může padnout a aspoň si oplníme nějakýho hráče. Do týmu asi nejhorší místo, na který by nám nic nemohlo padnout, tak bude asi na levýho obránce, kde si vezmeme Guardiola. Jo, a máme na to, ten peka ještě dodělám na jeden, aby jsme měli. Rating Alexandro. Korfím. A hned jsem zpátky. Tak, máme tady další pack, který si právě otevřeme. Player pick. A tady se vezmeme hroťáka na pravýho obránce, ať máme dokončenou celou obranu. Ne. Tady už nic nemáme. Takže se zvedneme všechny naše 3 hráče. Čímž je Guardiola, Desingio a Brazilec stoper. Alexandro, Desingio a Guardiola. Tak, máme hotový obránce. Tak další pak tady máme ten 127 ústního tady máme zapnout k něj Rodrigo 107. Máme tady samozřejmě animaci. Belgie, golman, to je typo, ne, to není Courtois, máme druhýho golmana, což je docela problém. Mohli bychom dáme ho maximálně tak na lavičku v dnešním videu. Tak. Bude tady na lavičce. Potřebujeme nějaký hráči, s kterými doplníme. Takže jelikož nám došly docela už věci, tak se ten 71 až 90. A snad tam dostaneme nějakého třeba hroťáka aspoň. Tak jsme dostali dalšího golmana. Ale v tom peku jsme získali naštěstí přesně 2000 coinů a za to si nic asi nekoupíme. Tak. Čau lidi, já se omlouvám za to, že tady je ucitlý kousek videa, ale já jsem ztratil záběry, ale otevřeli jsme v tamtých záběrech, jsem otevřel nějaký peky ještě a takhle vypadá náš finální tým. Tak, sorry. Čau.